No dneska úplně I'm not giving it, girl. Dneska vypadám velice silly goofy. Ahoj všichni, vítám vás u oficiálně prvního podzimního videa. Yay! I'm so happy. Podzim je moje nejoblíbenější období, takže teďka bude určitě vycházet víc videí než normálně, nebo teda aspoň doufám. A dneska tady máme podzimní fashion essentials a trendy, takže takový moje předpovědi trendů a nezbytnosti na tento podzim 2024. Stejný video jsem točila i na jaro tohohle roku a musím říct, že hodně, hodně trendů, co jsem tam říkala, se vyplnilo, takže asi na tom něco bude, víte co? Opět tady dneska mám napsaný seznam všeho, co si myslím, že bude tenhle rok trendovat, anebo co si myslím, že by nemělo chybět ve vašem šatníku. Teď jak naposledy začnu nezbytnostma, protože to můžu tak rychle profouknout a pak se můžeme víc soustředit na ty trendy. Ty nezbytnosti na ten podzim jsou hodně ovlivněny tím, co nosím já osobně, takže každý to může mít jinak, ale tohle jsou prostě věci, které nesmí chybět v mým šatníku. Jako první na svém listu mám vesty. Myslím si, že je to taková věc, kterou můžete nastylovat nejen třeba s košilí, ale klidně i s tričkem, s dlouhým rukávem i s krátkým rukávem. Vesty můžou být buď jednobarevný, nebo můžou mít klidně i na sobě nějaký vzor. Vest je několik druhů a dá se s nima hrozně dobře vyhrát. Já mám obecně podzim hrozně spojený s takovým jako dark and light academia, you know, student vibe prostě. Takže je to tím hodně ovlivněný tady ten seznam. Jako druhý mám košile, já bych bez košilí podzim nepřežila. Reálně, as you can see, je skvělý s něma vrstvy, třeba pod svetry, tak to dělám asi nejčastěji já, že to mám většinou pod nějakým svetrem, protože na podzim už je zima, že jo, a potřebujete víc než jednu vrstvu. Pak mám napsané fluffy pletené svetry, to prostě k podzimu nesmí chybět, miluju, když se můžu prostě na sebe jenom hodit takhle svetřík a zabalit se do něho, dát si čají, lehnout si. A cítím se v něm i hrozně komfy, když jdu takhle jako třeba do města nebo jako do práce. A mám na sobě jenom takový jako fluffy svetřík a prostě cítím se v něm tak hrozně příjemně a dává mi to fakt ty fall vibes. Teď tady mám boty a mám ty napsaný Mary Janes. Hej, já mám pocit, že v Česku hrozně málo lidí zná Mary Janes nebo je málo nosí, protože já si pamatuju, že já jsem si koupila svoje první Mary Jane na asi v druháku na střední nebo ve třetíku nějak tak. A když jsem je začala nosit, tak mi všichni hrozně chválili, že jako oh my god, máš hrozně hezký boty, vypadáš jako panenka a já byla taková, že yeah, that's the point, prostě to jsou Mary Jane boty. A hrozně moc lidí mi je fakt chválilo, i učitele. A jedna kamarádka si je dokonce koupila, protože jako viděla, jak sedí na mé noze, tak říkala, že oh my god, mi se mega líbí, taky si je koupím a nosí až doteď. Že Mary Jane jsou podle mě hrozně velkou součástí podzimu. Ale samozřejmě nosím i přes zbytek jakoby roku. Ale na podzim, já to miluji vždycky spárovat, když mám bílou košili, černý Mary Jane a do toho bílou ponožku a třeba černý džíny. Že to tak hrozně hezky vynikne tam ta bílá ponožka s tím, že když máte tu bílou košili, I love it. Další na mém seznamu nezbytností je kožený kabát. Hodně lidí na podzim nosí trench coats, ale já to mám spíš spojený s jarem, ty trench coats. Myslím si, že na podzim už je to moc lehký, jakoby. A já teda vždycky mám kožený kabát, já prostě, I don't know, já hrozně miluji kožený kabáty. A nosím je fakt už několik let vždycky na podzim u mě kožený kabát. A samozřejmě kožených kabátů je několik druhů, ale často moje kožený kabáty mají vycpaný ramena, teda nevím proč, ale vidím to u těch kožených kabátů hrozně často, že mají vycpavky v ramenou. A mě to upřímně moc nevadí. Vím, že některým lidem to moc se tam nelíbí, ale mě to vůbec nevadí. A moje poslední nezbytnost na mém seznamu jsou teplé ponožky, protože takhle já nesnáším nosit boty a ponožky. Já vím, že to zní hrozně divně, ale já I hate the feeling. Já nevím proč. Ale prostě něco na tom podzimu mě donutí si prostě doma dát ty teplý ponožky a být v těch uhuňatých ponožkách, jo, na podzim, jedině na podzim a na zimu, chlupaťoučky, teploučky, ponožky, ale teda nechápu lidi, co s tím spí, já nechápu, jak s tím dokážete usnout na nohách. Tak a teďka se můžeme přesunout už konečně na předpovědi trendů na podzim a aj trošku už zimu, ale spíš na podzim tohohle roku, jenom teda předtím, než začnu vyjmenovávat, musím říct dvě věci. První z těch věcí je, že neočekávejte něco revolučního, jo, trendy se neustále opakují, nenajdete tady něco úplně
Wow, novinka, v životě jsem to neviděla, prostě ne, prostě jako takhle trendy nefungují, trendy pořád rotují a kolují. Takže jako neočekávejte nějaký úplně šokující věci. A druhá moje poznámka tady k tomuhle je, že mám pocit, že podzim bude trošku uklidněnější, protože hodně lidí se vyblblo teďka v létě, protože bylo Red Summer, tak všichni se vyblbli s tou neonově zelenou a celým tím stylem Red. Nevím, jak to mám víc popsat, ale už je, se chápeme. Teď už se teda konečně můžeme přesunout na ty moje předpovědi. Jsou to věci, co jsem viděla buď na sociálních sítích, občas i na MOLu nebo v nějakých jako magazínech. A zahrnula jsem tam i trošku věci, které doufám, že bychom mohli vidět teďka na podzim. Já osobně. A jako první věci tady mám malé šály. Vím, že lidi se spíš představí na zimu, takový ty hodně hůňatý, velký šály, kde vám jdou vidět jenom takhle oči, prostě se do toho zabalíte, ale ještě nejsme v zimě, jsme na podzim. A to si myslím, že hodně lidí zkusí teďka zakomponovat malé šály a to konkrétně takový fakt jako tenoučký šály, že to máte jenom kolem krku, skoro jak jako náhrdelník, ale zase jako brzděme. Tenoučký delší šály a šátky, jenom omotat kolem krku. Prostě když máte svetr, kde vám jde vidět krk, tak jenom to tam pacnout. Myslím si, že to uvidíme častěji teďka na tento podzim. Další věcí, tady mám semiš. Viděla jsem to hodně nejen jakoby in the fashion industry, ale i už na TikToku. Nejvíc jsem to viděla teda na Pinterestu, tam to byl, to je úplně rozšířený a nejvíc to uvidíme samozřejmě v bundách a kabelkách. A teda když s někým mluvím o semiši, tak si vždycky představím takovou tu kovbojskou bundu s těma třásněma. A to mě vede k mému dalšímu bodu, což jsou třásně a cvoky, který se skvěle spojují s tím semišem, protože hrozně často vidím, že ty, jak už jsem říkala, bundy mají například třásně, nebo třeba na botách, na kalhotách jsou ty třásně. Hej, to je můj největší sen. Už ho mám asi 3 roky nebo 2 roky, furt o tom mluvím s mým přítelem, že hrozně chci tu kovbojskou bundu, co má takový ty třásně, hej. Já to hrozně potřebuju. A taky jsem hodně viděla, že se teďka do tady tohohle zakomponovávají cvoky, cvočky. Hodně jsem to viděla na kabelkách, na těch bundách právě. A nejen jako se semišem, a i třeba s kůží. Prostě hodně cvočků, tam jde vidět jak už větších, tak menších. Dalším mým bodem tady mám experimentální vrstvení. Samozřejmě vrstvení je obří částí podzimu a aj zimy, protože nechceme nastrpnout, jo? A proto vrstvíme. A vím, že hodně lidí aj s vrstvením mám problém, protože pak říkají, že vypadají tak jako čanky, že vypadají tak jako, že to zvětšuje, protože mají na sobě tolik vrstev, ale jenom musíte se naučit, jak se vrství. Ale don't worry, já se taky často stěžuju, že mě to zvětšuje, že vím, jak se cítíte. Každopádně, co myslím experimentálním vrstvením, je například sukně přes kalhoty. Bylo to hodně in the 2000s, jo? To byly takový ty Disney hvězdy, to nosili, vždycky si pamatuju. Každopádně teďka to vidím mnohem častěji, že mají třeba lidi právě tu sukni přes kalhoty, a nebo i šaty přes kalhoty, nebo takový jako, nechci říct šátky, ale jako krajky zavázaný přes kalhoty, to se mi mega líbí. A jsem přemýšlela, že si to taky zařadím do šatníku. A neříkám zase, že to musí být třeba jako modrý džiny a nějaký úplně zelený křiklavý šátek. Může to být prostě black on black. Jo, úplně easy, nic šileného. Ale myslím si, že tenhle rok to hodně lidí zahrne do svých podzimních outfitů. A viděla jsem i dokonce, že někteří lidi vrství, že mají na sobě 3 sukně, že mají úplně krátkou, potom takovou mid a potom dlouhou až po chodníky. To bylo crazy and I love it. Pak tady mám cow print. A já se musím přiznat, ale když já jsem prostě viděla, že cow print se vrací, tak jsem byla taková, že we are back in 2020. To byly takový ty cow prints, fialový, zelený, já si to úplně jsem měla flashbacks, war flashbacks prostě. Ale ne, teďka se vlastně vrací takový ten obyčejný hnědobílý, černobílý, kravý podis. A já jsem hrozně nadšená z toho, já mám doma takovou kravý kabelku, kterou úplně miluju a právě ji mám z roku 2020 a nosila jsem ji furt, že by mohla nastat její comeback. A já prostě miluji kravý potisk. A hrozně mě to aj ladí s tím semišem, který jsem zmiňovala. Dává mi to takový cowboy vibes trošku. I když si myslím, že ta kovbojská estetika je trošku pase už, protože bylo jedno období, kde všichni museli mít kovbojský klobouk a všichni nosili kovbojský klobouk. A myslím si, že to už trošku upadá. A jako další tady mám taky určitý typ vzoru a mám tady maskáčový print. Já upřímně jsem nehledala tu značku a nevím, jak se jmenuje. Zkusím to tady najít a napsat a dát vám sem obrázky. Ale jedna konkrétní mikina a
tepláky, takže teplákovka. Což má na sobě takový maskáčově lesní potisk a podél rukou má mašle růžový. Na někom jsem to teďka viděla, když jsem jela vlakem a úplně jsem byla, že I see you. Každopádně já jsem to teďka viděla, že čím dál tím víc lidí si to kupuje. A myslím si, že tohle bude hodně pro ty lidi, co neradi nosí takový ten, jak už jsem zmiňovala, studentský vibe, košile a tak. A spíš jsou právě jako streetwear coded a mají radši nosit na podzim ty mikiny. Tak si myslím, že maskáčový potisk je pro vás úplně ideální. Teď se přesouváme na barvy a já bych jenom chtěla pozměnit jeden quote od naší fashion ikony Mirandy Priestley. For spring. Groundbreaking. Tak bych to chtěla poprosím změnit, že fall colors for fall, groundbreaking. Protože reálně lidi z toho dělají prostě úplný trend tady tyhle barvy, ale guys, to jsou úplně klasický podzimní barvy, které si každý představí, když se řekne podzim a mně to přijde jenom hrozně vtipné. A jako první tady mám olivově zelenou. Tenhle typ zelené je naprosto krásný a myslím si, že ho hodně uvidíme na košilí. Asi možná i na nějakých tenčích svetrech například, kabelkách a trošku i botou. Myslím si, že je to krásná zelená, ale určitě tuhle barvu přebije burgundy. Všichni teďka vyměňujou tu křiklavě červenou, co jela teďka hodně na jaro a na léto, za burgundy červenou, vidím ji čím dál tím víc, nejen jako v kamenných obchodech, ale i na internetu. A jak říkám, groundbreaking prostě, jako co jste si jako představovali před fall colors, I don't know. Ale tuhle burgundy barvu fakt ji vidím úplně ve všem. Boty, kabelky, svetry, klidně podle mě i kalhoty, v čemkoliv. A guys, pokud nosíte rtěnku, don't forget about your lips. Tam taky může přijít burgundy. A poslední mám barevné kombinace, jo, tady v této sekci barev. Co tím myslím je, že hodně jsem teďka viděla právě tu červenou, jak jsem zmiňovala tu křiklavější červenou, že lidi se inspirovali třešní, že aj třeba zakomponovali nějak tu třešeň do toho outfitu, třeba jako náušnice nebo nějakou klíčenku. A hodně lidí se právě inspiruje tou třešní, nejčastěji samozřejmě bílej top, červený kardigan, který má zaplý jeden knoflík, to jsem viděla úplně všude a společně s tím třeba i červenou kabelku nebo červený boty. A samozřejmě all the girlies se teďka v letě zamilovali maču. Hodně oblíbená kombinace příchutí byla jahodová mača. To jsem taky viděla, že se hodně stylovalo zelená s růžovou, pastelová. Ale nevím, jak tak mně připadá, že lidi si hodně přebírají jakoby inspiraci, konečně si to přebírají tu inspiraci z věcí kolem sebe a to konkrétně z pitíčka a z zákusku. Tak teďka už zahazuji barvy a jdu dál. A teďka mým dalším bodem jsou back charms, což já bych jenom chtěla říct, že pokud patříte do nějakého fandomu, já teda jako přes celý svůj život jsem patřila do několika, ale posledních asi 6 let jsem K-pop stan, takže pro nás je to velice naturální a děláme to od jak živa, mám pocit. Ne, prostě když patříte do nějaké jako fandom skupiny konkrétní, tak tyhle skupiny hrozně rádi jakoby dávají najevo, že mezi ty fanoušky patří, například připínáčkama nebo přívěškama na své tašce, ale samozřejmě teďka hodně lidí mimo fan basis začalo si zdobit svoje tašky a jak jsem říkala třeba pro nás, pro K-pop stan, je to zvykem, že tam máme třeba card holder, tam máme kartičku, nebo že máme připínáček nějaký spojený s tou skupinou. Teďka hrozně moc lidí se zdobí samozřejmě tašky krajkama, mašličkama, Sanrio postavičkama, Miffy postavičkama. Hej, čímkoliv, co vás napadne, lidi milou, když jdou a prostě jim řachotí ta taška, protože I love that too, I know you do. Teďka prostě hrozně moc lidí to začalo dělat, že si zdobí tu svoji tašku nějakým způsobem. A mě se to hrozně líbí, já jsem hrozně ráda, že se to takhle zahrnuje víc. Teďka jdeme na boty. A první boty, bohužel nemám pro ně český ekvivalent, ale mám to nazvaný jako boot pant hybrid. A jsou to vlastně takové boty, což jako kdyby na spodku jde vidět, že je to bota, například kozačka, ale pak přesto máte hozený jako kdyby kus kalhot. Nevím, jestli to dává smysl, dávám sem fotky, abyste pochopili, co myslím. Teďka hrozně, hrozně populární bota, asi před 2 týdnama, byla buď z Bershky, myslím, nebo z Zary, já si teďka nejsem jistá. Taková, že to vypadalo jako, že je to bota a přesto je leg warmer. To obletilo celý TikTok, já jsem je viděla i naživo v tom obchodě a upřímně
I'm not a fan. A druhý boty, co tady mám, jsou riding boots, takže boty na koně. Pokud jste koňaři, tak to máte jednodušší, ale jako nekupujte si riding boots jenom kvůli tomu, že to bude trend. Prosím vás, noste normálně martensky nebo něco, jo? Co už máte u sebe doma. Protože riding boots nejsou tak levný. Co si teda pamatuju z doby, kdy jsem asi jeden rok jezdila na koně, jo? Teď tady mám napsané kožichy. A ano, vím, že to bylo minulý rok obrovským trendem, hlavně skrz to, že byl trend mob vibe a všichni to stylovali do také ta slavek prostě a s těma hunětýma čepicema, ušankama, you know, a všichni byli úplně takový, že Russian girls, you know, ale myslím si, že tenhle rok by se ty kožichy mohly nastylovat zase úplně jinak, teďka by mohly být třeba zase kratší a třeba uvidíme, bude to spojený zase s nějakým podobným trendem jako mob vibe. Pak tady mám věc, kterou když jsem viděla, tak jsem z ní byla úplně nadšená, protože I love this. A to jsou zmenšené boky a větší ramena. Jo, teda konkrétně, když to jde takhle, jo? Jsou zvětšený ramena, uší pas a zase to zvětšuje třeba u boku. Já to naprosto miluji, je to nádherný a vypadá to v tom neuvěřitelně katý. Love it. Nejvíc se mi to líbí u sak. To je nejkrásnější, když je sako takhle rozšířený a zúžený. A ještě když si to třeba spárujete s kalhotama, který jsou, jdou do zvonu a že jsou jako uší nahoře a roztahují se dole. Guys, miluju tohle. A teď přicházíme ke konci mého seznamu, je tady můj poslední bod a to jsou Bayonetta Oval Brýle. Nevím, jak jinak jsem to měla upřímně nazvat. Bayonetta je styl, který teďka tenhle rok hrozně zrostl na TikToku, ale hodně lidí začalo teďka nosit brýle a jako mimo toho, že mají problém s očima a potřebují dioptrie. Já sama jsem viník a hodně se teďka začaly nosit prostě brýle jen tak jako for the fashion. Víte co? Hodně jsem právě viděla brýle, které jdou do oválu, anebo právě ty Bayonetta. Jenom chci teda říct, že to nesluší úplně všem tvarům obličeje, takže je asi potřeba předtím si zjistit právě, na který tvary toho obličeje to sedí, tady tyhle brýle. Ale co je taky fajn, že jsem je neviděla jenom například v černé. Hodně často jsem ty brýle viděla i v té burgundy barvě právě, nebo klidně i hnědý. Myslím si, že lidi si s tím dokážou vyhrát a je to skvělý způsob, jak jako tak spice upnout ten celý look. Že všichni víme, že doplňky hrajou hrozně velkou roli v tom, jak ten den vypadáte a jak vypadá váš outfit. A já si myslím, že když máte na sobě brýle, tak tím pozvednete ten svůj outfit o aspoň 5 bodíků. Každopádně to je všechno pro tohle video. Pokud se vám tohle video líbilo, souhlasíte s mými názory nebo si naopak myslíte, že něco mi chybí tady v tomhle mém seznamu, určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, všechno čtu, všechno lajkuju, na všechno odpovídám. Taky samozřejmě budu ráda za like a nebo pokud vás moje video doopravdy bavilo, tak samozřejmě i za odběr. A vidíme se příště. Bye bye.